Jmenuji se Samantha Clarková. Je mi 40 let. A v momentě, kdy mě můj bývalý manžel na pohřbu své matky nazval toulavou turistkou z Instagramu, pochopil, že některé cestovní fotografie se pořizují s mnohem větším rizikem než jen lajky na sociálních sítích. Falešný příběh začal před 8 lety, když jsem nastoupila do operačního ředitelství CIA a okamžitě zmizela v utajených misích po Evropě, Asii a Středním východě. Moje rodina, konfrontovaná s mým náhlým utajením a neustálým cestováním, si vytvořila vlastní vysvětlení. Zjevně jsem prožívala nějakou krizi středního věku, opustila své skutečné kariérní ambice a nyní žila jako věčná turistka, pravděpodobně financovaná kreditními kartami nebo bohatými muži, které jsem potkala na svých cestách. Důkazy se jim zdály nepřekonatelné. Na sociálních sítích jsem zveřejňovala exotická místa, ale nikdy pracovní kontext. Když jsem byla ve Spojených státech, bydlela jsem v skromném bytě, jezdila praktickým autem a kdykoliv se mě ptali na mou práci, odkláněla jsem se neurčitými odpověďmi, jako že dělám freelance konzultantku nebo píšu cestopisy. Rozhodujícím detailem bylo, že jsem nikdy neměla šéfa, nikdy jsem nemluvila o kolezích a zdálo se, že mám neomezený čas na cestování po cizích zemích. Můj bývalý manžel David, se kterým jsem se rozvedla před 3 lety, se stal mluvčím rodiny ohledně mé situace. Po skončení našeho manželství si vybudoval úspěšnou účetní praxi a znovu se oženil s milou ženou jménem Patricia, která perfektně zapadala do jeho světa předměstské stability a konvenčního úspěchu. Samantha se stala naší putující turistkou na Instagramu. Říkal to každému, kdo se na mě ptal. Jeho tón byl směsicí povýšenosti a falešného zájmu. Fotí hezké fotky, zveřejňuje je online a žije z toho, co se jí podaří sehnat. Snažili jsme se jí pomoci, aby se začala vážně věnovat své kariéře, ale ona si vybrala tohle. Tato urážka mě pronásledovala při každém rodinném setkání, svatbě společných přátel, každé společenské události, putující turistka na Instagramu, jako by můj život nebyl nic jiného než performativní volný čas financovaný nezodpovědností. Vystihovalo to vše, co si o mých rozhodnutích mysleli, že jsem povrchní, bez cíle a nakonec závislá na ostatních, abych přežila. Moje bývalá tchyně Margaret byla obzvláště kritická k mému životnímu stylu. I přes náš rozvod se stále cítila povinna komentovat moje rozhodnutí, obvykle před ostatními členy rodiny. Prostě nechápu, jak někdo může strávit 40. léta putováním po světě a pořizováním selfie, vzdychala dramaticky. Když jsem byla v Samantině věku, vychovávala jsem děti a budovala něco smysluplného. Ale asi jsou lidé, kterým stačí méně. Nejhorší na tom nebyla ta urážka sama o sobě. Bylo to to, jak všichni přikyvovali s porozuměním. Moji vlastní rodiče, kteří se s otcem rozvedli před lety, mě každý týden bránili. Cestování je také vzdělávací. Ale v jejich očích jsem viděla zklamání, obavy, že jejich dcera nějak ztratila směr. Roky jsem to snášela. Seděla jsem na oslavách narozenin, kde se oslavovaly Davidovy obchodní úspěchy, zatímco moje vlastní úspěchy, o kterých jsem nemohla mluvit, zůstávaly bez povšimnutí. Sledovala jsem, jak si příbuzní vyměňují významné pohledy, když jsem zmínila další cestu. Poslouchala jsem dobře míněné rady přátel, abych se usadila a našla si něco stabilního. Netušili, že moje fotky na Instagramu byly zástěrkou pro zpravodajské operace, které měly vliv na národní bezpečnost USA. Krásný západ slunce z Istanbulu byl pořízen poté, co jsem strávila 3 dny infiltrací sítě obchodníků se zbraněmi. Fotka z kavárny v Praze byla pořízena při schůzce, kde jsem obrátila ruského zpravodajského důstojníka. Fotka z pláže v Maroku byla pořízena během sledování teroristické buňky plánující útoky na evropské cíle. Každý moment putování turistky na Instagramu byl ve skutečnosti major Samantha Clarková, operační důstojnice ústřední zpravodajské služby, která sloužila své zemi způsobem, který se nikdy nedostal do večerních zpráv.
Zlom nastal před 6 měsíci, když Margaret diagnostikovali nevyléčitelnou rakovinu. David mi zavolal, aby mi sdělil tuto zprávu, a jeho tón byl zároveň smutný a obvinující. Máma má 6 měsíců, možná méně, řekl. Doufám, že můžeš na chvíli odložit své cestovatelské blogování, abys mohla strávit nějaký čas s rodinou. Právě jsem byla mezi 2 úkoly, protože jsem dokončila protispravodajskou operaci ve východní Evropě, jejíž příprava trvala 18 měsíců. Mohla jsem Margaret navštívit okamžitě, ale Davidův tón dal jasně najevo, že cokoliv udělám, bude interpretováno skrze jejich pohled na mou údajnou nezodpovědnost. Těch 6 měsíců jsem strávila sledováním, jak se Margaret zhoršuje, a posloucháním neustálých komentářů o mém životním stylu. Při návštěvách v nemocnici mě představovala sestřičkám a lékařům jako moji bývalou snachu, která se stala velkou cestovatelkou. Při rodinných večeřích David vtipkoval o tom, jak asi mám spoustu leteckých mil, které musím vyčerpat. Pohřeb se konal v deštivý říjnový čtvrtek. Margaret byla oporou jejich komunity. Dobrovolnice v kostele, členka správní rady charity, milovaná matka a babička. Obřad byl plný lidí, kteří ji znali desítky let. Seděla jsem vzadu v jednoduchých černých šatech a sledovala Davida, jak pronáší krásnou řeč o životě své matky, o její službě a oddanosti. Mluvil o rodinných hodnotách, o důležitosti budování něčeho trvalého, o tom, jak Margaret vždy upřednostňovala ostatní před sebou. Na recepci, která se konala poté v kostelní společenské místnosti, začala známá rutina. Rodinní příslušníci a přátelé, které jsem neviděl roky, se ke mně přiblížili s zdvořilými otázkami o mých cestách a aktuálních projektech. Než jsem stačil jako obvykle odvést pozornost, objevil se David s skupinou přátel své matky z církevního sboru. Byly to ženy v 60. a 70. letech, které zasvětily svůj život tradičním měřítkům úspěchu, manželství, dětem a zapojení do komunity. Dámy, tohle je moje bývalá manželka Samantha. Oznámil David tím tónem, který jsem už dobře znala. Od našeho rozvodu se stala opravdovou dobrodružkou. Že ano, jsem. Jedna z žen, paní Hendersonová, se zdvořile usmála. To je úžasné. Jakou práci děláte, drahá? Než jsem stačila odpovědět, David se vložil do rozhovoru. Samantha je teď naše putující turistka na Instagramu. Fotí po celém světě a fotky zveřejňuje online. Žije svůj sen, že? Zasmál se, ale v jeho smíchu byla jistá ostrost. Ženy vypadaly zmateně a snažily se tuto charakteristiku zpracovat s společenskou zdvořilostí. David pokračoval, povzbuzen svým publikem. Pořád jí říkáme, že by se měla usadit. Možná využít všechny ty cestovatelské zkušenosti k něčemu podstatnějšímu. Ale asi jsou někteří lidé šťastní, když jen tak plují životem a pořizují selfie. Paní Hendersonová vypadala nesvá. No, cestování může být velmi poučné. Jistě, souhlasil David. Ale v určitém okamžiku se musíte zeptat, čím vlastně přispívá. Máma vždycky říkala, že život ve službě znamená víc než jen potulování se s foťákem. Jeho bezohledná krutost, s jakou využil pohřeb své matky, aby mě ponížil, byla dechberoucí. Cítila jsem známou pálivou nespravedlnost, ale tentokrát ji doprovázelo ještě něco jiného. Chladný kalkul, že tato fraška už dosáhla svého cíle. Omluvil jsem se a vyšel ven, abych si zavolal. Můj nadřízený, kterého rodina nikdy nepoznala, zvedl telefon hned po prvním zazvonění. Tady Clark. Potřebuji laskavost. O 20 minut později jsem se vrátil na recepci a zjistil, že David stále baví různé členy rodiny a přátele. Byl uprostřed toho, co vypadalo jako zábavný příběh o mém posledním dobrodružství z cestovatelského blogu. V tu chvíli vstoupil do společenské místnosti kostela zástupce ředitele CIA James Morrison. Morrison byl legendou v kruzích zpravodajských služeb,
Pracoval pro agenturu 30 let, byl architektem významných protiteroristických operací a jednou z nejrespektovanějších osobností amerických zpravodajských služeb. Byl také někým, kdo několikrát osobně pochválil mou práci a výslovně mě požádal o účast na evropské operaci, kterou jsem právě dokončil. Přistoupil přímo ke mně a ignoroval dav kolem Davida. Majore Clarku, řekl hlasem, který se nesl celou místností. Omlouvám se, že ruším rodinné setkání, ale chtěl jsem vám osobně poděkovat za vaši práci na operaci Nightfall. Konverzace kolem Davida náhle ustala. Všechny oči v společenské místnosti se obrátily k nám, pokračoval Morrison formálním, ale vřelým hlasem. Vaše shromažďování informací v Praze bylo klíčové pro zabránění katastrofickému teroristickému útoku. Prezident mě výslovně požádal, abych vám vyjádřil jeho vděčnost za vaše služby. Cítil jsem tíhu každého pohledu v místnosti, cítil jsem změnu atmosféry, když se lidé snažili zpracovat to, co slyšeli. Morrison dále řekl, chtěl jsem vám oznámit, že vaše povýšení na vyššího operačního důstojníka bylo schváleno. Vaše nové úkoly budou zahrnovat koordinaci kontrarozvědných operací na 3 kontinentech. Nastalo úplné ticho. Davidův výraz se změnil z zmateného na bledé pochopení. Morrison se obrátil k místnosti. Doufám, že všichni zde přítomní chápou, že major Clarková se během posledních 8 let věnovala službě americké národní bezpečnosti. Její práce zachránila nespočet životů a zabránila útokům, které by se dostaly na titulní stránky mezinárodních médií. Podal mi obálku. Uvnitř je vaše ocenění od ředitele spolu s podrobnostmi o vašem dalším úkolu. V pondělí budete informován v Langley. Poté mi potřásl rukou, zdvořile pokývl na ohromené publikum a odešel z společenské místnosti. Následky byly rychlé a devastující. David stál jako zmrazený uprostřed místnosti, s mírně pootevřenými ústy, obklopený ženami z kostela, které nyní pochopili, že poslouchali, jak se vysmívá důstojníkovi CIA. Paní Hendersonová se vzpamatovala jako první. Proboha, Samanto, ty pracuješ pro CIA 8 let, potvrdila jsem tiše. Další žena, paní Pattersonová, se podívala přímo na Davida, ačkoliv jste si mysleli, že jen fotí. Ponížení v Davidově tváři bylo úplné, tady na pohřbu jeho matky, obklopený svou komunitou. Právě byl odhalen jako někdo, kdo strávil roky posmíváním se službě zpravodajského důstojníka své zemi. Jeho nová manželka Patricia ke mně přistoupila se slzami v očích. Samanto, je mi to tak líto. Neměli jsme tušení. David vždycky říkal, že ano. Vím, co David říkal, odpověděla jsem jemně. Není to vaše vina, můj bývalý tchán, Margaretin manžel Robert, pomalu přistoupil. Byl to veterán z korejské války, který rozuměl službě způsobem, jakým jeho syn nikdy nerozuměl. Majore Clarku, řekl hlasem plným emocí. Omlouvám se za nevědomost mé rodiny. Děkuji vám za vaši službu naší zemi, zastavil se a podíval se přímo na Davida. Margaret vždycky říkala, že služba má mnoho podob. Myslím, že by byla velmi pyšná, kdyby věděla, co jste opravdu dělal všechny ty roky. Dav se začal rozcházet, ale ještě předtím se ke mně přiblížilo několik lidí, aby se omluvili a vyjádřili vděčnost. Ženy, které poslouchali Davida, jak se posmívá mému instagramovému turismu, nyní pochopili, že byli v přítomnosti někoho, kdo strávil roky riskováním svého života pro jejich bezpečnost. David mě našel, když jsem se chystala odejít. Jeho tvář byla šedá hanbou a šokem. Já nevím, co říct. Podívala jsem se na svého bývalého manžela a možná poprvé ho viděla jasně, ne jako svého bývalého partnera nebo kritika mé rodiny, ale jako někoho, kdo si vybudoval identitu na tom, že je nadřazený ženě, jejíž skutečné úspěchy zastínují ty jeho. Mohl bys začít tím, že pochopíš, že ne každá smysluplná práce vypadá tak, jak očekáváš, řekla jsem tiše.
8 let, zatímco si se posmíval mému instagramovému turismu, jsem zabraňovala teroristickým útokům a shromažďovala informace, které chránily Američany. Ale proč si nám to neřekla? Proč si nás nechala v domnění? Protože moje práce je tajná, Davide. Protože abych si udržela krytí, musela jsem nechat lidi myslet si přesně to, co si myslel ty. Protože někdy sloužit své zemi znamená nechat vlastní rodinu věřit, že si selhala. Zíral na mě a konečně mu došlo, jak krutý byl. Pokaždé, když si mě nazýval bloudícím instagramovým turistou, já velela operacím, které měly vliv na národní bezpečnost. Pokaždé, když ses obával mé nestability, já budovala kariéru v jedné z nejelitnějších organizací americké vlády. Pokaždé, když si mě představoval jako svou nezodpovědnou exmanželku, já sloužila své zemi se ctí. O 3 měsíce později mi David poslal dlouhý dopis. Zřejmě strávil týdny výzkumem CIA a snažil se pochopit, co moje práce vlastně obnáší. Dopis byl plný omluv a pokusů pochopit, jak se mohl tak mýlit. Teď si uvědomuji, že zatímco jsem budovala malou účetní firmu, on napsal, doslova si pomáhala chránit naši zemi před hrozbami, které si ani nedokážu představit. Své pocity nadřazenosti jsem si vybudoval na základě úplné neznalosti tvého skutečného života. Dále popsal, jak toto odhalení ovlivnilo jeho vztah s Patricií, jeho postavení v komunitě a jeho chápání sebe sama. Patricie se mě zeptala, jak jsem mohl být 6 let ženatý s někým, o kom jsem věděl tak málo. Na to nemám odpověď. Dopis končil žádostí, která mě překvapila. Vím, že na to nemám právo, ale byl byste ochoten se se mnou setkat, ne proto, abychom se vraceli k minulosti, ale protože chci pochopit, jak být v budoucnu lepším člověkem. Setkali jsme se v tiché restauraci v centru města. David vypadal starší, pokorný způsobem, který přesahoval pouhé rozpaky. 2 hodiny jsme mluvili o službě, o domněnkách, o ceně udržování utajení pro práci v oblasti národní bezpečnosti. Celé naše manželství jsem strávil v domnění, že jsem ten úspěšný, přiznal. Myslel jsem, že chápu, jak vypadá úspěch, ale ty si dosahovala věcí, které jsem ani nedokázal pochopit. A já jsem byl tak soustředěný na konvenční znaky úspěchu, že mi to úplně uniklo. Nejtěžší na tom nebylo udržet svou práci v tajnosti, řekl jsem mu. Nejtěžší bylo poslouchat, jak mě lidé, na kterých mi záleželo, soudili na základě příběhu, který si o mém životě vymysleli. Přikývl a konečně mu to došlo. Vytvořili jsme si příběh o tom, kdo jsi, a pak jsme s tebou zacházeli podle této fikce, místo abychom se snažili pochopit tvou realitu. Před 6 měsíci jsem dostala svatební pozvánku. Davidova neteř se vdávala a pozvánka byla adresována majorce Samantě Clarkové z ústřední zpravodajské služby. Na spodní straně David ručně připsal poznámku. Rodina bude poctěna vaší přítomností a slibuji, že vás nikdo nebude nazývat turistkou. Na svatbě mě nepředstavili jako Davidovu bývalou manželku, ale jako major Clarkovou, která slouží naší zemi v CIA. Členové rodiny, kteří léta litovali můj životní styl, se ke mně nyní chovali s úctou a upřímnou zvědavostí ohledně mé práce. David pronesl řeč o své neteři a novém synovci, ale část z ní se zdála být určena mně. Skutečný úspěch není vždy viditelný pro vnější svět. Někdy se ta nejdůležitější práce odehrává ve stínu, vyžaduje oběti, které ostatní nevidí, a vyžaduje sílu, kterou ostatní neuznávají. Ale to neznamená, že je méně cenná. Často je naopak cennější. Po recepci mě Robert, Margaretin vdovec, vzal stranou. Bylo mu už přes 80 let, ale stále byl bystrý a stále měl v sobě něco z muže, který sloužil své zemi ve válce. Margaret se nikdy nedozvěděla pravdu o vaší práci, řekl. Ale myslím, že by to pochopila lépe než my ostatní. Vždycky říkala, že v vás je něco silného, co David nikdy úplně nepochopil. Odmlčel se a podíval se na oslavu kolem nás.
Děkuji vám za vaši službu, majore, a děkuji vám za trpělivost s rodinou, které trvalo příliš dlouho, než pochopila, kým opravdu jste. Pravda nejen obnovila můj vztah s Davidovou rodinou. Naučila mě, že někdy je největším darem, který můžete lidem dát, přestat je chránit před realitou, i když jim ta realita znepříjemňuje jejich vlastní předpoklady. Uvědomila jsem si, že jsem jejich mylné představy nesla jako břemeno a dovolila, aby jejich falešný příběh o mém životě ovlivnil to, jak vnímám své vlastní úspěchy. Teď existuje jen jeden příběh. Jsem major Samantha Clarková a posledních 8 let jsem sloužila své zemi způsobem, o kterém se většina lidí nikdy nedozví. A tak to má být.